Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany, která je nadepsaná a pozor, opět nové písmeno. Musíme objevit. Tak si vezmeme, poznáváme abecedu, to už jste dělali několikrát, prosím, dvě pastelky, to vám pomůže. Objevte nové písmeno, přerušte video, až se vám to povede, tak se vraťte, porovnáme řešení. Držím vám palce v objevování. Výborně, tak teď je řada na mě. Já si vezmu modrou pastelku a políčka s nevybarveným stromečkem vybarvím modře. A budu sledovat, co se to zde objeví. Hm. No, co to je? Takový domeček z ledu. Eskimáci v tom přebývají. Jak se to jmenuje? Kdo to ví? Ano. Ano, je to iglu. Iglu. Hej, takže obrázek bychom měli a teďka písmeno. Vybral jsem si jinou pastelku a políčka s označením vybarveného stromu touto pastelkou vybarvím a objeví se nám tohleto písmeno, takže iglu. Začíná to slovo na i, takže toto je písmeno i. Takže jsme objevili to nové písmeno a já mohu přečíst označení strany i prázdný kruh. No a my se ještě podíváme do dalšího interaktivního cvičení a budete hádat další věci, které začínají na i. Ha! a má čelenku. No možná, že to Ivanka je, ale, ale tohle je, ano, čelenka, pero, výborně, takže už jste to poznali všichni, je to indián. Slovo indián také začíná na i. Další obrázek. Aha, tak to někdo poznal hned. Hm, nepříjemné zkušenosti, no někdy se nedá nic dělat. Co to, že je? Ano. Injekce. Zase začíná to slovo na i. A ještě. No, tak to teda. To teda fakt nevím. Hele, tady je něco napsané. Tak kdo to dokáže přečíst anebo odhadne? Jaká tekutina vhodná ke psaní je v této lahvičce? Je to inkoust. Takže další slova. Indian, injekce, inkoust začínají na i. No a video zakončíme stavbou. Ano, z dílků stavebnice Roto Abeceda. Takže těchto několik dílků vám poslouží abyste sestavili krásné i. A pokud ano, stavebnici nemáte, nevadí, sestavte to z jiné stavebnice. Tak, a tím jsme si představili nové písmeno. Je to písmeno i.